chrešťaniam nastáva jednosť medzi tvoje duša a s Isusem. Zjednanie. Isus káže, že kdo i moje telo pije mou krev, prebýva je v meni a ja v ňom. Prebýva je v meni a ja v ňom. Čiže tá jednosť. Predstaviť sobie, ak by tady mal stakančík s ja neviem, s čajom a vzal kostku cukru, kinul ju do toho čaju, ložkou zamíchal a chvíľku nechal stret. Za chvíľu pobáčim a kostka cukru už nemá. Nemá. Kde je? Je tam, ale už nemá. Tvorí jednosť s tým čajom. A takto má byť i s nami. I my máme sa celkovito čerez ľubov zjednotí s Isusom. Čiže by sme mohli skáť, to neživu ja, ale žive v mne Kristus. Skýlky razy je skazáno, že my v ňom a on v nás. Prečítajte ešte raz o 12. ostatní verši. Prečítajte. Tak sa i vy uvažajte sebe za mrtvých dla hriecha, a za živého Boha v Kristi Isuse. Čítam sa, tam je skazáno jedna vec, že máme sebe važať za mrtvých dla hriecha a živých dla Boha. Dvie reči. Mrtvých dla hriecha a živých dla Boha. Celý ten problém, to, tá premoha nad hriechem, to není v nás, to je v Isusovi. To je, jak som vám to hovoril asi pred minulý raz, jak tam ten jeden ten Číňan, jak 6 rokov nebo kolik dumám nad tým, jak on je, jak to, že je spolu spil s Kristem rozpiatý a že prostě, že má nové žitia, žádné nové žitia posíno hrišu a jaké nové žitia, to je dumno, to nepravda. A říká, no ale tam je napísané Boží slovo, tak jak to, Hospodin, tak nedaj svítlo. 6 rokov prosil, až potím jednoho dna, mu to najednou, to je napsané, že to tá premoha je v Kristu Isusi. Čiže v něm je tá premoha, a on říká, tak on potom utíká, říká, já je mrtvý, říká, jak ty zdurí, kde pád, říká, no však tak je napsáno, my je mrtví, ale v Kristu Isusovi, my je mrtví hříchu. A říká, já je mrtvý hříchu, no, to vidím, že bude hřešit dál, ale když já je v něm, tak je mrtvý. A to je, tam je ta premoha. Já už vím, kde ta premoha je. To v meni není, ani v Adamovi, ale ona je v Isusovi. A kde je Isus? No, on je postino s tebou, tílky navázat kontakt. Jako tady máme ten vyklučovač, no když to vyklučení to světlo svítit nebude, když znovu bude svítit. A to je to samé, já musím urobit ten krok víry. No to zjednání s Isusem a potím už to svítí. Už to světlo Boží přichodí. Ale já musím ten krok urobit. Isus říká, vydrekni sebe, vezmi svůj kříž. Naučit se vydreknout víc z té situace. I ty heď z té spokusy, z těch důmů, z těch vyčutí. A jít usvědomit si Isusovu prísutnost. Povtoriat jeho imě. A potom prichodí, jak nastane to zjednanie, vsio, ta spokusa odjde, Boh dá spoky, Isus dá, a říká, já je s tobou povstaní tvého života. Takže to je potrebné, že by mi znali tu peremohu, že? Tady mám ten papír, že jak to skrát. Když, jak my je v Kristu Isusovi. Když já dám ten papír do té knihy, tak a kde ten papír je? No v té knize. Když by tu knihu kynul třeba do ohňa, tak, co bude s papírem? Zhorí jako ta kniha. Když já tu knihu hodím do vody, no tak se utopí. Když já tu knihu pošlu v Bali, do toho třeba já nevím, do Ameriky, tak kde bude ta kniha, tam bude i ten list. Víte? To znamená, to je, a my je v Isusovi. Kde teprve Isus? Isus je v Boží slávě. Když my je s ním,
Tak říká, my už máme prihodné místo v nebi, ale my už je s ním zjednaní. Čili i nebe je naša batkivština. Tam je potom naše místo. On nám prihotovil místo v nebi. Ale když my je mimo Isusa, nemáme už. Nemáme tak. Stračajeme místo v nebi. No to je, to by se byl duže dlužný. Či Isus vzal na sebe to, ten hřích Adama, ten spilný hřích, který je, to nazýváme stará lidina, tu přírodu. Ta příroda, která je otrujena tím hříchem, on ji vzal na sebe i v síd, i tu majbutní skera, a tam, a v jeho smrti on robil kinec tady tomu té staré lidi. Čili i když my vírujeme, po 2000 roky přijímáme Isusa za svého spása Hospoda, tak my je vírou zjednaní s tím, s tou jeho smrťou, která premohla ten hřích, a v něm je ta premoha nad tím vším, či to je v něm. Či když my, a ta stará ludina v něm byla pomerla. A teprve, když jak já mám tu starou, já je v Adamovi, já narodím se. Ale já znaju, že ten Adam už v Kristovi je premožený. Že já teper, čo by byl vilný, já už znaju, aha, tak Isus pere mi tu sílu hříchu, která teper ve mně je. A já můžu teper to lékárstvo vzjati. To lékárstvo je v Isusovi. Když já čez víru se zjednaju s ním, když já vyjdu, vydreknu se ze sebe, urobím, zbudím žal a zjedná se s Isusem, tak vlastně už ani hřešit nemůžu. Když já se zjednám čerez víru s ním, no tak já nedumám už na hříchy, na to, já je s Isusem a on je dá světlo, sílu, že já možná budem peremohli ten hřích abo ty problémy. Či to je právě to vsi, jak káza, vsi je v něm. V něm je to nové stvorení. Či to je, a my je nové stvorení, které Boh stvoril čerez voskresenia. Boh urobil, sotvoril nové stvorenie, čo my mají, a to my čerez chrešteniami priňali. My byli do toho zanorení, naštíplení, netilky do toho, do Kristovi smrti, ale takož i do toho nového žitia, ktoré je žitia voskresleho Krista. A to je to tajemstvo chreštenia. My si máme usvědomať svojí hydnisk, ktorá je v nás, že my je Boží díti, že Isus nás vyzvolil z rabstva hřícha svou smrťou, že on nemusí už dva razy pomírat, on to robí jeden raz. A že v něm máme tu pravou svobodu v Isusovi. To je duše dla nás radostná zvěstka. Ta pravá svoboda spočívá v tom, aby opravdu Isus byl nejtělky naším spasitelom, spasom, ale takož aby bylo dísno a v pravdě i našim hospodům. Příklad. Představ si, že nějaký veliký budinok, jak se říká, bohato povrchový. No. By někdo by mal nějaký bohatý člověk, by to bylo jeho, a tam by byli, jak se v nájmu, pod kvartíru. No. Čili tam byli lidi, kteří by tam žili, ale museli jemu platit hroši. No a on by byl dužetem, by byl piják a taková žorstoká ludina. Chodí by, bouchal by do těch kvartír, těch lidí v noci, kolikrát by probudil, spát by nemohli, mučil by je. No a nemali by kde žít, no tak by to trpili. No ale potom ten celý ten veliký budinok by koupil jinší nějaký bohatý pán, který by byl dobrý, dá by o polovinu nižší, by museli platit tyto, namísto, já nevím, třeba 300 hryben, by platili třeba jenom 100 hryben za měsíc, že a lidi byli spokojní, zadovolení. No a za rok najednou by někdo bucha v noci na dveri. Ten vykryje, přichodil starý pán, začal by pijaný, začal by mučit, protože by mu teď skončí jednu rodinu, začal by půchat na další dvere. Tam by žinka vytkryla, pobáčí se,
A to je náš starý pán. Bochovými dverama. Vy už nie je našim hospodárom. Ja nemám s vám nic, ničo spilného. Zabúchali. A my by svatý pokoj. A tak je to i s náma. I když Isus nás vyzvolil z rabstva hrícha, ale když my, diabol je starý pán náš, on príde, začne nás mučiť. A my, ako durní, ho príjmeme, vytkrieme dveri, a keď necháme sa im mučiť, no tak on nás mučiť bude. Ale to je my durní, my už je vyzvolení Isusem. My máme pravú svobodu v Isusovi, nikde inde, tilky v ňom. No ale když my lezeme, pustíme tam voroha, aby nás mučil, tak on nás mučit bude. A on nás mučí takož. Takže to je s tým, ten príklad tady s tým pánom toho domu, čo by sme si usvědomili, že Isus nás vyzvolia je vyt rabstva hrícha. Že v ňom je jísno, v ňom je naše vyzvolenie. Když máme Isusa, v ňom majemo pravú svobodu, pravé vyzvolenie.